Pokoj s tebou, jsem Daniel. Rozhodl jsem se nevykonávat inženýrství. Jsem zemědělec. Pěstuji ovocné stromy, zejména banánovníky, protože svět vstupuje do temných časů, války, inflace a trochu více. Kniha Zjevení také předpovídá dobu, kdy ti, kdo chtějí být věrní Bohu, nebudou moci kupovat ani prodávat. Digitální peníze přicházejí velmi brzy a bude velmi snadné zavést tato omezení a také v budoucnu. V minulém videu jsem mluvil o změnách, které papežství udělalo v Božím zákoně. Chci říci, předpokládám, že mnoho katolíků miluje Boha a budou v nebi. Mluvím zde o katolickém systému, vlastně korupčním vedení papežství. Pamatuješ si, jsem v minulém videu tvrdil, Satan, ďábel, byl andělem v nebi? Ve Zjevení 12 vidíme jeho vyhnání, jak začne pronásledovat několik věrných, kteří nesouhlasí s Římem. Kapitola používá ilustraci draka pronásledujícího čistou ženu po dobu 1260 dnů, 260 dnů. Čisté ženě byly dány 2 křídla velkého orla, aby mohla letět na poušť. Drak nedokázal zničit věřící a jejich cenné a důležité pozůstatky, a tak vzniklo nové reformní hnutí. Už jste slyšeli o Martin Lutherovi, Calvínovi, Zwinglim, Knoxovi a dalších reformátorech a dalších. Udělali velmi důležitou a záslužnou práci pro Pána, osvobodili země z temnoty mnoha teologických chyb, které vrhaly stíny na Boží charakter, ale s postupem desetiletí a staletí se jeho následovníci přestali pevně držet Božího slova, usadili se a milovali více svět než nebeské království. Mezi protestanty byli tu a tam někteří věřící, kteří brali Bibli vážně, například anabaptisté, puritáni, hugenoti a další. V Severní Americe tzv. Millerité hluboce a velmi pečlivě a důkladně studovali knihu Daniel. Na konci kapitoly 12. Zjevení se říká, že ďábel šel vést válku proti zbytkům jeho potomstva, těm, kteří zachovávají Boží přikázání a mají svědectví Ježíše Krista. Tato skupina, která byla později nazvána adventisté, protože očekávali advent, příchod Krista, později se také dozvěděli o univerzální platnosti soboty 7. dne, stejného dne, který Židé dodnes dodržují. A Ježíš to nezrušil. Adventisté 7. dne měli mezi sebou ženu, která měla vize nadpřirozené události. A jednu z jeho knih vám nechám jako e-knihu, jmenuje se Velký spor mezi Kristem a Satanem během křesťanské éry a je velmi zajímavá a poučná. Tato kniha napsaná pod božskou inspirací vypráví příběh křesťanské éry od zničení Jeruzaléma dále. Odhaluje, jak došlo k odpadnutí, čímž vznikla katolická církev, středověk, věrný lid v horách severní Itálie, protestantská reformace a obnovené poselství soboty. Varuje před současnými nebezpečími, jako je například spiritismus. A pak postupuje do budoucnosti s předpověďmi o pronásledování a slavný návrat Ježíše. Poselství prvního anděla, které jsme viděli v minulém videu, bylo kázáno mnoha adventisty, kteří znovu objevili sobotu ve 40. letech 19. století. Poselství říká, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, protože přišla hodina jeho soudu. Klaňte se tomu, kdo učinil nebe, zemi, moře a prameny vod. Poté Jan viděl druhého anděla, který říkal, padl Babylon, to velké město, které dalo všem národům pít víno hněvu svého smilstva, a znovu padl a znovu padl. V Biblii je žena často používána jako ilustrace božího lidu, který se udržuje čistý díky výlučnému vztahu se svým pánem. Ale zde vidíme prostitutku, tedy nevěrnou církev.
Nejenže porušuje zákona, také ovlivňuje všechny národy, aby se vzbouřili proti Bohu. Dokonce i v protestantských křesťanských zemích je možné pociťovat vliv těchto závažných chyb a reformované církve, které se odmítají vzdálit od Říma a jeho doktrín, také padly z boží přízně. Prostřednictvím ekumenismu tyto padlé církve ustupují k teologii středověku, stále více se vzdalují od Bible, přičemž katolické dogma vše zabarvuje. Dnes všechny národy pijí ze stejného zdroje a jsou řízeny centrální mocí. Pandemie to ukázala. Všimli jste si podobné reakce, která byla v každé zemi na světě. Existuje moc, která vládne v pozadí a Spojené státy vykonávají vůli papežství, které není ve skutečnosti ničím jiným než antikristem a trůnem satana. Dokonce i Čína a Rusko jsou ve shodě prostřednictvím Světového ekonomického fóra. Zjevení 17 naznačuje, že je to prostitutka, která sedí na šelmě. To znamená, že papežství řídí vlády tohoto světa prostřednictvím entit, jako jsou jezuité a zednářství. Satan je princem tohoto světa, takže není divu, že v zákulisí vše směřuje k jednomu bodu. Dnes všechny vlády zemí mají stále více a více přátelství s papežstvím, s Vatikánem, s Babylonem, tím velkým duchovním městem. Všechny země pijí více či méně z jejího vína a všechny země. Od nynějška vám představím některé z těchto chyb Říma, které, abyste jednou provždy věděli, že padl z boží přízně. Babylon, to velké a slavné duchovní město, které dalo všem národům pít víno svých falešných doktrín, které vyjadřují nevěrnost Bohu a přitahují jeho hněv. O verzi Bible a významné a důležité. Moderní verze Nového zákona, publikované současnými biblickými společnostmi, se kazí a ředí, a to velmi výrazně a neustále. Najděte si verzi ve svém jazyce, která je například věrnější textům Receptos. Kvůli jejich sfalšovaným verzím je víno falešné doktríny distribuováno po celém světě neopatrným lidem. Malý vzorek, můžete si dát pauzu a porovnat tyto verše. Lidství Ježíše Krista. Ježíš Kristus zde na zemi byl božský, ale zároveň zcela lidský jako my. Tělo ho lákalo k hříchu, byla to skutečná pokušení, odolal a zvítězil. Antikrist Řím učí, že Ježíš nepřišel v těle v plném smyslu. Měl nad námi určitou výhodu. Babylon učí, že byl nad lidstvem. Sama matka Ježíše by byla vlastně a v podstatě počata bez poskvrny hříchů, což je a také nebiblické. Římané říkají, že všichni zhřešili, kromě Ježíše. Podle Říma by Ježíš nakonec předstíral, že má pokušení, ale ne, on skutečně cítil sílu lidské vášně, ale odolal. Měl opravdu skutečná a velká pokušení lidstva, vítězství nad hříchem. Vědomí, že Ježíš měl stejné nástroje jako my, nás povzbuzuje zvítězit, jako zvítězil Kristus. Dává nám sílu přestat hřešit. Není to dobrá zpráva? Kristus nás zachraňuje z otroctví hříchu. Mimochodem, jediná definice hříchu je přestoupení zákona. Babylon učí, že je přirozené hřešit. Už jste slyšeli frázi, kdo jsem já, abych soudil? Stačí jít ke zpovědi k knězi podle katolické církve. Ale nemůžeme se přeci vyznávat smrtelníkovi, jako jsme my, ale vlastně Bohu a prosit o sílu, abychom se vyvarovali klopýtnutí. Bůh je věrný a nedovolí, abychom byli pokoušeni silněji, než můžeme snést a trochu. Ospravedlnění vírou, pokud klopýtneme po pokání a vyznání,
Můžeme si být jisti, že nám bylo odpuštěno, i když necítíme žádné emoce, které by dokazovaly, že nám Bůh odpustil. Proto se tomu říká ospravedlnění vírou. Po pokání a vyznání, pokud uvěřím, je mi připsána spravedlnost Kristova. Je nám dána jako dar, jako bílý plášť, který nás obklopuje. A před Otcem je to, jako bychom nikdy nehřešili. Martin Luther znovu objevil toto biblické poselství a bylo pro něj velmi cenné, protože to bylo opakem toho, co se naučil, když byl mnichem v Babylonu. Mezi adventisty použil Bůh Jonese a Wagnera od roku 1888 k hlásání tohoto poselství a tím k přípravě lidu na slavný příchod Krista, protože to je naplnilo novou odvahou, novým impulsem důvěry v Krista a slavný příchod Krista, ale vedení adventistické církve bohužel tuto zprávu a její posly ještě bohužel odmítlo a ačkoliv později učinil intelektuální souhlas, intelektuální uznání, nepraktikoval to, ani se neomluvil, ani nevyznal tuto vzpouru. Lidé, kteří dodržují Boží přikázání a víru Ježíše, nechodili ve světle a příchod Krista nebyl uspíšen, ale odložen. Zdraví. Po potopě Bůh dovolil lidem jíst maso mrtvých zvířat, protože v té době ještě nebyla dostupná zelenina. Ale muselo se vypustit všechnu krev, jak říká Boží zákon, což bohužel dnes téměř žádný křesťan nedělá. Jedí maso z krví, což je hřích. Nedodržují biblickou metodu. Před potopou Boží děti nejedli maso. Chceme následovat ideální plán pro nás, popsaný v Genesis, proto se živíme zeleninou. Žádný gram sýra by neměl vstoupit do našeho žaludku. Ani černý čaj, ani káva, ani kakao, ani čokoláda. Jsou to stimulanty, které nás rozrušují. Obiloviny, ovoce, ořechy a ještě navíc zelenina tvoří dietní režim vybraný naším stvořitelem. Také by se neměly do těla vpravovat viry nebo jiné séra. Babylon, Řím dává ze svého vína všem národům. Víno představuje jejich učení, jejich doktrínu. A protože pije doslova zkažené alkoholické víno, je ilustrace velmi přesná. Nepijeme nic s alkoholem. Naše tělo je chrámem Ducha Svatého. Prosím, nekontaminujme to opravdu skutečně ničím, co působí na naše tělo jako droga. Každý sportovec je ochoten mít velmi přísnou dietu a životní styl, aby získal medaili nebo překonal rekord, který upadne v zapomnění. Astronauti mají také velmi přísnou přípravu. O to více bychom určitě měli opustit zvyky, které nám škodí, abychom získali věčnou a nebeskou čest. Oblečení. A muž by neměl nosit krátké kalhoty ani těsné oblečení, aby vystavoval své svaly. Žena by měla nosit dlouhou sukni. Kalhoty se objevily s feminismem, aby se vyrovnaly pohlaví. Žena by se měla snažit co nejvíce odlišit od muže. Neměla by také nosit výstřih, make-up, šperky, náušnice, náramky a náhrdelníky. Je to prostitutka Babylon, která chce vystavit své tělo. Padl Babylon. Hudba. Neposloucháme hudbu s bicími nebo bubny. Eliminujeme disharmonie a rytmy, které ovlivňují naši psychiku, protože stejně jako strava působí jako drogy na nervový systém. Hudba by měla být klidná, jemná, harmonická a může být veselá, ale s úctou a ne ve smyslném nebo světském stylu. Mnoho křesťanských církví má bohužel velmi rušnou hudbu, která má pohanské kořeny. Ale pamatujte, Babylon znamená Babel, zmatek, padl. Pojďme z toho ven. To, co bylo v biblických dobách tolerováno jako polygamie a otroctví, by mělo být v době většího světla opuštěno. Přestože Bible zobrazuje lidi používající šperky a tamburíny, bubny,
Dnes je norma vyšší. A některé další? Připravujeme se na soužití s nebeskými anděli. Vzdělání. Ideální je, aby dítě bylo vzděláváno doma rodiči. To ji chrání před ideologickou agendou zla a indoktrinací a také před špatnými společnostmi, které kazí charakter a morálku. Až do věku 8 let pro dívky a 10 let pro chlapce by nemělo být poskytováno žádné formální vzdělání s knihami, protože mysl dítěte na to ještě není zralá. Dítě, které dělá hlouposti, by mělo být potrestáno fyzickou holí, ano, s modlitbou a mírným duchem. Kniha Přísloví to jasně ukazuje. Pokud je přestupek menší, mohou být použita mírnější opatření, jako jsou napomenutí nebo odebrání výsad, ale viník by nikdy neměl být osvobozen. Babylon se zdá, že se v poslední době pohybuje konzistentně a mezinárodně směrem k odporu proti tělesným trestům a také vztahy. Do 20 let není mladý člověk opravdu nepochybně připraven na důležitá rozhodnutí, jako s kým stráví zbytek svého života. Opravdu. Neměla by existovat žádná tělesná intimita až do manželství. Ženy, chraňte se. Muži boží si cení dívek, které se dobře zakrývají, nemluví příliš a odmítají pokroky chlapců. Pán netoleruje žádný citový svazek mezi osobami stejného pohlaví nebo jinou zvrácenost proti přírodě a božímu slovu, což je ohavnost. V zaměstnáních ve zdravotnictví, která zahrnují intimitu, žena ošetřuje ženu, muž muže. Totéž platí pro rodinné poradenství. Babylonská prostitutka je drzá a překračuje hranici slušnosti mezi jedním sexem a druhým. Proto obdržel božský a spravedlivý rozsudek a utrpí zaslouženou odměnu. Život na venkově. Měli bychom se přestěhovat do venkovských oblastí, už nežít ve městě, ale na venkově, kde můžeme být daleko od zásahu nepřátel také. Prvním stavitelem města byl Kain, ale linie Seta žila v horách. Ježíš také rád spal v lesích a učil v přírodě a odpočíval. Jan Křtitel kázal na poušti. Také je důležité, aby to bylo daleko od pobřeží a nejlépe v oblasti, která není náchylná k záplavám, ale v horách s prameny, a ještě důležitější je, aby to bylo bezpečné. Měli bychom usilovat o soběstačnost v potravinách, pěstovat to, co jíme. Města mohou být evangelizována návštěvami nebo virtuálně. Babylon je představován jako velmi velké město a musíme z něj velmi odejít. Babylonská věž padla a věže padnou na hlavy těch, kteří neuposlechnou božské volání. Soutěž. Neprovozujeme soutěžní sporty, jako je fotbal, ani netrávíme čas nějaké zbytečnými zábavami. Podporují sobectví, klam, rivalitu a kromě toho také nečinnost. Tělo potřebuje cvičení. Vyberte si užitečnou aktivitu, jako je zahradničení, zemědělství, chůze nebo běh. Pokud není k dispozici nic užitečného, to není soutěživé, sobecké nebo klamavé. Sám jsem zemědělec a na konci dne jsem trochu unavený, takže se protáhnu a dobře se vyspím. Měli bychom odmítnout jakoukoliv dramatizaci, divadelní inscenaci, ať už živou nebo natočenou. Filmy by neměly být sledovány. Pán říká, přemýšlejte o všem, co je pravdivé. Politické otázky by měly být mezi námi pohřbeny. Pravice versus levice, z jakého týmu, na které straně jste, to všechno bychom měli nechat stranou. Světské myšlení je takové a je to jejich zábava. Naše vlast není zde. Pokud jsme vyzváni k volbě někoho, měli bychom vykonat svou občanskou povinnost, pokud je to ve vaší zemi takto, a zúčastnit se hlasování
ale hlasovat prázdně nebo neplatně, protože virtuálně dáváme plnou moc, povolení vládci, kterého volíme, a budeme účastníky jeho špatných činů a trestů. Ve skutečnosti jsou pravice a levice dvě nohy jednoho a téhož tyrana. Průmysl je mnohem mocnější než vlády, a to zejména Wall Street a také Silicon Valley v mnoha ohledech. Nyní přejdeme k diskuzi o uctívání a o tom, jaká je vhodná pozice pro uctívání Boha a modlitbu. Měli bychom kleknout a zvednout ruce k modlitbě jak při soukromé, tak při veřejné bohoslužbě? Starý zákon to ukazuje jasně. Ale můžeme se také modlit k Bohu během dne, jak se nacházíme, protože nejsme na formální bohoslužbě. Babylon učí klečet před jiným člověkem a nějakým způsobem, čímž neuctívá Boha. Žena by v žádném případě neměla vykonávat vedoucí roli v církvi a zastávat pozici starší, pastorky nebo rabínky, což je výhradní úkol muže vůbec. V Bibli nevidíme vůbec žádnou kněžku, jen kněze, například pouze mužské apoštoly. Babylon chce způsobit zmatek mezi pohlavími a podporuje feminismus. Malachiáš učí, že bychom měli vracet 10% z celého našeho příjmu, tedy 10% na boží dílo. Můžeme darovat v kongregaci, nějakému jinému misionáři nebo koupit křesťanské knihy pro šíření poselství. Malachiáš také zmiňuje důležitost obětí. Víš, tohle všechno chce Bůh působit ve mně. Ne vlastními silami, jako kdybych přeplouval Atlantský oceán na veslici, ale napneme plachtu, budeme se modlit k Bohu, aby mi dal motivaci, aby mi dal sílu vykonat jeho vůli. Kristus říká, buď věrný a oddanější až do smrti a dám ti tu korunu života. Babylon padl, pojďme směrem k nebeské vlasti. V příštím a posledním videu této série představím nejprudší a velmi důležité a zásadní varování ze zjevení o tom, co Antikrist plánuje v závěrečném konfliktu tohoto světa a jak ho porazit a obdržet znamení vysvobození na našem čele. Uvidíme více pravd, které nás osvobodí od nevědomosti omylu a přiblíží nás k nebi. Bible říká, že Pán si přeje, aby všichni lidé byli spaseni a dospěli k plnému poznání pravdy. Poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Jehova tě požehnej a ochraňuj. Jehova ať rozjasní svou tvář nad tebou a smiluje se nad tebou. Jehova ať pozvedne svou tvář nad tebou a dá ti pokoj. Navštivte tuto stránku, abyste si sami přečetli slova inspirovaná vámi, protože tato svatá písma vás učiní moudrými pro spásu.